Další ze seminářů pro obyvatele Otrokovic z oblasti sociální péče se uskutečnil v obřadní síni Otrokovické radnice. Již po čtvrté pro zájemce pořádá odbornou akci určenou pro širokou veřejnost odbor sociální péče. Ten seminář vznikl v rámci komunitního plánování skupiny Senior tady při Městském úřadu v Otrokovicích a dnes už máme čtvrté setkání. Takže dnes je na téma komunikace. První díl bude přednášet paní Berková z Senioru Otrokovice na téma komunikace, obecná komunikace se seniory nebo se zdravotně postiženým. A mým tématem v té druhé části je komunikace s umírajícím, doprovázení umírajícího a vůbec tabuizované téma smrti. Je to už po čtvrté, jak jste říkala, setkává se to se zájmem veřejnosti? Ano, myslím, že těch 30-25 lidí, kteří chodí, je dostatečně velký ohlas a myslím si, že máme podporu veřejnosti. Když se na vás potom obrátí třeba ještě po druhé, po třetí, je poznat právě u veřejnosti, jestli to mělo nějaký pozitivní dopad? Snad, nedokážu posoudit, ten projekt právě probíhá, takže to se musíte zeptat později. Celkem ten projekt Podpora pečující osoby má 6 částí, takže budeme mít ještě jednu v listopadu a závěrečnou supervizi v prosinci. A už na minulém komunitním plánování jsme definovali téma, která by mohly lidi zajímat v příštím roce 2014. Můžeme prozradit, která to jsou? To já bych si ještě nechala jako tajemství, to je teprve opravdu v počátcích. Projekt Zdravý pohyb do škol pokračuje i v letošním roce. Stovky dětí se tak díky městu Otrokovice věnuje po školním vyučování nejrůznějším pohybovým aktivitám. Jak začal další ročník zdravého pohybu, jsme se zeptali Aleše Prudkého, šéfa trenérské rady, která má nad projektem dohled. Zdravý pohyb do škol začal letos svůj druhý ročník. V půlce září, 16. září, po loňském, si myslím, zahajovacím a velmi úspěšném ročníku, jsme se velice těšili na to, kolik dětí přijde zase do těch jednotlivých skupin na všech školách. Do škol nám přišly silné ročníky, nebo začínají přicházet silné ročníky, takže počet dětí se ještě navýšil. V loňském roce se zúčastnilo na všech třech školách zhruba 400 dětí. Ten zdravý pohyb do škol probíhal vlastně každý den na každé škole a byl ukončen v pololetí vánočním řáděním, což proběhlo na hale Uščerkoviště a na konci školního roku na sportovním areálu Baťov proběhl celkový takový sportovní odpoledne za účasti všech dětí, které se toho zdravého pohybu do škol účastnili. Už téměř rok je v provozu takzvaný Blue Point, tedy místo, kde si pomocí chytrého mobilního telefonu můžete stáhnout aktuální jízdní řády městské hromadné dopravy. Běžnou praxí se sice stalo stahování jízdních řádů dopravní společnosti Zlín Otrokovice z internetových stránek, ale instalace přímo do mobilních telefonů je stále oblíbenější. Jeden z Blue Pointů je na zastávce MHD na nádraží v Otrokovicích. Já si myslím, že je to standardní služba, která kopíruje moderní technologie ve výpočetní technice. Vycházíme vstříc těm našim klientům, kteří používají tzv. Chytré mobilní telefony, ale některé i ty starší, a umožňujeme jim, aby si do těchto zařízení stáhli služby, které nabízíme, a to především jízdní řády a především i aktualizace, a to velmi jednoduchým způsobem a na místech, které běžně denně navštěvují, tak aby je tohleta aktualizace co nejméně zasahovala. Moderní technologie využívají především mladší generace, ovšem v poslední době se s nimi seznamují i lidé dříve narození. Je to úspěšné především u těch skupin, kterým jsou nové moderní technologie blízké. My se spíš v této službě snažíme zaměřovat na ty skupiny, pro které nejsní samozřejmě tato služba, především důchodce, a zaznamenali jsme velký zájem především na akcích jako Dnes otevřených dveří, kde u samostatného stolečku nabízíme dříve narozeným seznámení s touto službou, nahrátí do jejich mobilního telefonu a ukazujeme výhody toho, že v jedné skřínce mají spoustu informací, které
oni jsou běžně zvyklí nosit po kapsách na lístečku. Až do neděle 20. října je výrazně omezen provoz na světelné křižovatce u nadjezdu v Otrokovicích. Silničáři zde totiž opravují povrch vozovky, který frézují, a budou pokládat nový. Situaci na místě řídí mobilní semafory. Důležité upozornění platí také pro řidiče, kteří využívají severovýchodní obchvat Otrokovic. Přivaděč z tohoto obchvatu je totiž uzavřen. Dopravní omezení se nevyhne ani chodcům, kteří budou muset využít přechodu přes silnici v ulici Komenského, blíže k centru města. Se zpožděním tak musí počítat nejen řidiči, ale i lidé cestující v městské hromadné dopravě.